Čau lidi, mé jméno je Denny.cz a já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude, jak si čítal jak získat odběratele do subscriberů. Tak jdeme na to. Ako první si dáte můj kanál, nebo jak to máte na prot. Klikne, mám na 52 odběratelů. Klikne to pravím, preskúmať, nebo jak to tam máte. Tu vám vlastně vyjde táhle, nechci být sprostý, ale hovadina, kterou si musíte najít ty odběžete, jak to máte. Tak já to zatím najdu a pak se vám ozvu. Tak ok, mám to. Zde sem kliknete. Do toho subscriberů. To tam mám dát, ty vole. Jo, ne. Tak. Dáte editujete to, jo. Máte 52 odběratelů. Dejte si tam tolik, kolik byste chtěli, já bych chtěl zatím 100. A vidíte, mám 100 odběratelů. Ale tohle video je pouze jenom clickbait, takže jste se nechali nachytat. A já vás uvidíme se u dalšího videa. Darec.